Hlavní město Ukrajiny Kyjev se v posledních dnech zde na Majdanském náměstí nezávislosti mění ve válečnou zónu. Chcete vědět, co všechno se dělo na Ukrajině? Další střety jsou hlášeny z Kyjeva, hlavního města Ukrajiny. Vůbec nepochybuji o tom, že jsou tady odstřelovači. Já sám už jsem napočítal 10 těl. Stále ještě nevíme, kdo vlastně na lidi střílel. A to je ten problém. Dnes tu vidíme skutečnou revoluci. Jako pozorovateli zvenku, vysvětlete mi, co se vlastně stalo. Zřídili misi, která neměla prezidenta zatknout, ale rovnou ho zastřelit. Přidali jsme jim i řadu ověřených zpráv o tom, že v ukrajinské armádě působí neonacisté. Redaktorům z New York Times a Washington Post to však nepřišlo jako zajímavá zpráva. Cítíte ve věci jakoukoliv přítomnost Spojených států amerických? Ano, jsem přesvědčen, že akce a postupy byly řízeny z ambasády Spojených států. Celkově jsme již na pomoc Ukrajině investovali 5 miliard dolarů. Našimi společnými cíly jsou demokracie, bezpečnost a prosperita země. Vy všichni jste Ukrajinci a Amerika za vámi stojí. Neokonzervatisté mají ve zvyku určité lidi chválit a jiné naopak demonizovat. A na lidi v Americe tohle to platí. Oni potřebují vnějšího nepřítele, ale Irán navzdory obavám už se do takové role nedostane. Naším cílem je, aby tato krize nepřerostla ve válečný konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem. Vedeme velmi nebezpečný rozhovor. Bavíme se tady o válce. Dnes se nikdo nemůže cítit bezpečně. Vy si tedy myslíte, že zemřete? Oni si spolu říkají Vladimíre a Baraku?